20letý Pepa, student prvního ročníku ČVUT, se chystá na party. V oblíbeném klubu hraje oblíbený DJ, jde celá parta. Kamarádi už jsou uvnitř. Jaké ale Pepovo překvapení, když mu ochranka u vchodu sdělí, že ho dovnitř nepustí, protože je plno. To je začátek hry Neprojdeš, divadla Ara Art, který formou takzvaného divadla utlačovaných zprostředkovává osobní zážitky příslušníků menšiny. V tomto případě herce, scénáristy a aktivisty Davida Tischera. O tom, že Davidova zkušenost není ojedinělá, svědčí velké množství zaznamenaných incidentů, například z Brna, z Náchoda i odinut. Někde domy se dovnitř vpustí, ale odmítají je obsloužit. Já a moje dvě kamarádky jsme navštívili restauraci, kam jsme si sedli, chtěli jsme si dát kafe. Přišla k nám paní servírka a sdělila nám, že nás neobslouží, a to z toho důvodu, že jsme Romky a že ona má vlastně zákaz od svého nařízeného obsluhovat Romy. A to jsou jen zaznamenané případy. Určitě převažuje množství incidentů, které nikdo nikam nehlásí. Měl by být omezován vstup do restaurací či klubů kvůli barvě pleti? Určitě by neměl být omezovaný. Já si myslím, že ať je to jakákoliv barva pleti, tak jsou to přeci jenom lidé a na základě toho prostě také nemohu souhlasit, takže neměl. Ne, neměli by být. Právě kvůli tomu, že by se neměli rozdělovat majorita a nemajorita. Takže by to nemělo by být žádný rozdíl mezi, jestli je bílej, černý, žlutý, hnědej. Úplně to jedno, když se umí chovat, tak prostě proč to nepustit do toho baru? Podle mě by se nemělo vůbec koukat na to, jestli je člověk tmavý nebo světlý pleti, ale podle toho, jak se člověk chová. Takže pokud se člověk bude v restauraci chovat nevhodně, tak je jasný, že ho vyhodí. Ale pokud se bude chovat slušně, tak by ho nikdo nemá právo ho vyhodit z restaurace a vůbec to nemá ohled na barvu pleti nebo národnost. Pokud se nějaký návštěvník restaurace, baru, klubu chová nepřístojným způsobem, pak má jeho provozovatel nebo majitel samozřejmě právo ho vykázat. Pokud ale někdo přijde, dodržuje pravidla a nemá být obsloužen nebo dokonce nevpuštěn jenom kvůli tomu, že má jinou barvu pleti, tak toto je podle mě nepřijatelné, protože žijeme v demokratickém státě, máme ústavu, jejíž součástí je Listina práv a svobod, podle které jsme si všichni rovní před zákonem, a máme zde i antidiskriminační zákon, takže prostě říkám rozhodně ne. Lidi prostě většinou se berou jako příklad z těch zlejch, neříkám zlejch, ale prostě z těch, kteří tam dělají bordel a takhle, a myslím si, že potom třeba, že všichni Romové jsou takovýhle. Ne. Tak proč ne? Protože lidi nemají být upřednostňováni jenom kvůli vzhledu. Jo, to je stejně jako barva vlasů třeba, nebo očí. Taky se to nějak nerozlišuje moc. No samozřejmě, protože většinou to omezují černé. Je tam víc bílejch a když je víc bílejch, to dělají většinou bordel a kráva. Měl by být omezován vstup do restaurací či klubů kvůli barvě pleti?